zásadě jsem si říkal... Vy tady máte úplně hrozně hezký, ale... Hrozně pěkný podkroví. Kde jste to vzali? To je strašný. To je vaše? Tohleto. Je to hrozně pěkný. Já jsem vždycky chtěl bydlet takhle. Vypadá strašná zima. Já jsem si dal takový podkroví. Já nepamatuju, co jsme dělali Mikuláše, nepamatuju takovouhle zimu. A vy to děláte teda často? 16 let to děláme. No, tak nějak. Já už jsem z toho úplně... Vy jste 16 let svoji? Cože? Vy jste už 16 let To svoji? ne, ale my jsme to dělali ještě jsme spolu ani nechodili. Prosím tě, mohl bych si dát nějakou Já teplou jdu vodu? právě pro čaj, no. Vidíš to tady tohle, jo? Renátko, prosím tě, klik to a nezapomeň to, víš, jak si to loni složila blbě, že jsme to potom nemohli vůbec rozmotat. A kdyby bylo prosím tě možný ty fousy, jo, kdyby si mě trošku poprala, jo, protože já, jak jsem byl ten fernet, tak mě se tam něco asi přilíplo. Já nevím. Hele. No a... My jsme si vlastně ani nepotykali. My si se nestihli ani potykat. No vlastně, jo, to je pravda. Ježiš, já jsem dělal, jak jsme byli? Jaromír. Jak jsme byli v tom? Takhle. Jaromír. Já jsem Jaromír. Tady. Už jsem to říkal. Jsem neslyšel vůbec. Jo. Renátko, prosím tě, ukryjte ho čerta. A nepočkejte, teďka nenalívej ten čaj, protože jak když to neuklidíš pořádně, já vím, že to bylo loni celý zalepený. To bylo normálně úplně toho malýho líto. Jak jsem tak tam začal brečet. To bylo tak dojemný, mě to přišlo úplně... Já ti řeknu, Pavle, že jak to děláme takhle každý rok. No, vždycky někdo brečí. Vždycky ty děcka brečí. Ale já jsem taky brečel. Jednou jsem byl s kámošky na Mikuláše v Prostějově. A tam prostě přišel... Ale neuvěřitelně sugestivní neuvěřitelně sugestivní. Já teď nevím, jestli to byl Mikuláš nebo Čert, ale já si přesně pamatuju ten moment, jak jsem pod tím stolem, brečím a tam na mě koukají, protože to bylo prosklený, to byl takový ten konferenční stolek, jak to bylo moderní, kávovej, a já vidím, jak se koukám přes ten prosklený stolek nahoru, na něm jsou sklonění i ty rodiče, i tak, ale přitom mě připadají všichni vlastně jako strašidlo. Úplně jako jeden do druhého. Já fakt si toho nemůžu bavit a proto jsem to nikdy jako nedělal, kdyby jako Karel nezavolal, že jako v nouzi. On psal, že už se mu to auto podařilo dokonce odtáhnout. No, my jsme s Karlem teda počítali úplně napevno. Jako vlastně každý rok? Každý to nebyl. My jsme dělali, myslím, dvakrát to dělal Mirek. A Karel ale dělá většinou s náma, ale Karel je úplně vynikající čert, ty jsi taky výborný čert, ty jsi byl úplně skvělý taky. Ale Karel je úplně vynikající čert, protože... Chceš to říct? Já to chci říct, nebo když taky doplň, jo. ale to mi připadá jako, že je vlastně fakt kouzelný, jo? Že on vlastně straší, ale zároveň tím toho má takový jako strašně milý oči. Ale já třeba si myslím, že třeba některé Hitchcockové filmy jsou vlastně prostě komedie. To znamená, že vlastně ten horor v tom je jako pro ty, kdo chtějí, a ta komedie v zase pro ty. Já teď nevím, protože žádný to nevybavuju, ale v každém případě... Jo, šípkový svišný. Já teda musím říct, ten Karel, to je strašně milý člověk, on jako kolega je perfektní. Ale já si, promiň, že jste přerušil, já si hrozně omlouvám, já jsem ještě nedal do kupy, ale mám na léto už jaksi připravený, že ho... Ne, ale on je rozvrzaný, ale jako jinak je hrozně dobrý. To tomu patří, jako to vlastně patří. Ne, ale on je takhle to nemá být, jo. Prostě takový trošku, ale já ho... Nemám ještě udělat kafe? Pro mě dobrý. Myslíš jako k tomu čaj? Já bych si dala ještě kafe. Tak si dej. Já už jsem tam postavila.
Jo, já ti hned vrátím k tomu Karolu, já jsem dělal chtěl, že si to právě na léto už mám připravený, jako, že si to vezmu do toho ponku a že to pořádně celý obrousím a dám to. No, jako kde? Tam ponku. Ne, ponk je takový ta dřevěný na to, jak se tam dělají věci. Vy úplně nemáte švakrát. A potom jste mi říkali cestou tím výtahem, že jo? To je ten švagr, to je ten elektrikář. Jo? To komzi, jak jsme bavili se o tom švagrovi, jak shání ty brigády lidem. No to je ten elektrikář. To je taky výborný člověk. On je strašně fajn. Já ho mám hrozně rád. Prosím tě, ještě mi teda řekni dvě, takže ten Karel ti jako volal, jako... No, bylo úplně šílený, protože on Karel, já nevím, jak to znáte, vlastně Karel říkal, že prostě s kolegou, že jo, dělá tohle z toho dlouho a že prostě on mladé Boleslavi jsem mu to tam avaroval osobní gumu a neměl Jakože to bylo až tak, že havaroval, já myslela, že mu kikslo auto. No to havaroval kiksnutím. No, prostě neměl, ale jak se to jmenuje, rezerva. Neměl rezervu, ten musel stopovat nějaký lidi. Jako s rezervou? S rezervou, na ty moji opravdu dali, nakonec mi psal a... Ale v každém případě problém byl ten, že on to prostě nemohl stihnout, my jsme strašně rádi, že jsi to vzal a když teda, jak jsi říkal, asi to pro tebe nebylo úplně jednoduchý kvůli tomu dětství, ale... Ne, to není kvůli dětství, jako to není tak, jako mě pro mě jednoduchý vlastně vůbec jako takhle jako škole, to prostě já třeba jsem zvyklý, já nevím, když jsem dělal nějaké prezentace nebo tak, nějaký jako menší projekty, a to je tak jako PowerPointem a tak, že to jako mám za sebou prostě to promítací. A takhle jsem byl jako, zase jsem nebyl sám za sebe, to mě vlastně docela překvapilo, docela příjemně. Jsem nebyl jako sám za sebe, že ta maska fakt jako něco udělá, jak to říká s těmi rituálama, že... Hele, my jsme to taky nedělali, že to nebylo pro lidi. Jako já ze sebe taky blbečka nepotřebuji dělat někde jako před nikým, ale Mikuláš není za ale blbečka. to právě, ale to si myslím, že je něco jiného. A vy máte děti? Ale prosím tě, dej pozor, já tam mám takovou buňku, fotobuňku, jo? Ale můžeš to jít na tu fotobuňku, anebo si to můžeš vypnout ručně. Záleží, co si zvolíš. Ale to je normální. Ale kdyby se to nerozsvítilo, tak přijď, jo. Ale to je klasické, jo. Kdyby to je klasické, no. Když se to nerozsvítilo, tak přijď. Prosím tě, náhodou, ať člověk tam potne, jo. Protože tohle... No, nedobíraj to. Ale no, ale když jsem to začal, no. Já se bojím za to zabrat, víš. Asi jo. Tak nebylo špatné, ne? Jo, hrozně jako milý člověk, hodnej. Hrozně hodnej. Hrozně. Jo. Jak nebylo v tom dětství, to si nebylo. Tak to bylo spíš smutný, ale... No ale to ještě neznamená, že to nebylo hodné, že jo? No. Jak vlastně to... No prosím tě, ten Karel, to co tam měl jet, jak on říkal správně, on měl na ten stůl asi teda normálně. A víš, co je nejstrašnější, že prostě normálně podle ty boty celý znovu, protože tyhle ty čepy, jak jsem dělal, to prostě nedrží. Ale musí se to klížit. Já jsem to chtěl klížit tím klihem, ale oni prostě říkali, ne, kup si ten prostě chemoprén a prostě já tam nic nevydrží vůbec. Prostě hrozně rozčílí, když prostě na něčem pracuješ, prostě no, on ten Karel, já jsem mu vždycky říkal, to auto prostě jednou ti někde kiks. Ale tak se to takhle aspoň vždycky vyřešilo. No mě to
jenom překvapilo, že jsem si myslela, že se nějak našel. No, on je v práci, tak asi 14 dnů, ale jenom to byla fakt ale jako strašně malá podpůrníka. Můžu ještě než... Takže... Já jsem si říkala, že jsme vlastně na tom docela dobře letos, ne? Já myslím, že jestli jsem se tak... Že jestli jsme trošku na tom líp, je tam nad 500, rozhodně. No. Já bych jí dala Karlovi. Protože... Prostě já to mě nechci. Já jsem to dělal rád. Jako ne, to nepřipadá v úvahu, my jdeme do 500 mu dát na benzín, teď jako sice mu kiclo auto, ale jel za náma. Jo. Ale oni jsme mu nedávali 500. A ještě to nehrál, takže... Já se můžu podívat, kolik jsme mu dávali loni. Já nevím, ale Pavel třeba možná... Já už jsem říkal, že fakt nic nechci. Já teda taky nic nechci, ale... Já jsme mu dávali 300 na cestě. No, a hrát. Ale to nebylo. A to máte třeba jako ve fotbale, tam máte prostě někoho na střídačce a třeba nehraje celou dobu, takže dostane. Ale já vím, ale... Jsi normálně MHD nebo autem? Jedno to fakt neřešte. No tak v tom případě máme honoráře. Plus cestu nemáme náklady na cestu nikdo z nás. Já nepočítám to, jak jsem měla pro ty dárky do Makra. Jo, to je, nevím. Pro mě fakt honorář je to, že ta zkušenost ty ten pláštovej. Já jsem teda a těma 200 stovkama trošku počítal, že jsem si běhlý do formy jako takový letek, no, ale to vůbec to si můžu prvně, ono to asi sleduje, jistě tak jestli jako myslíte, že by se to dalo tomu Karlovi, tak... Mně by to přišlo jako hezky to udělat, on si to možná třeba stejně nevezme, jo? To je taky možný. Jak znám Karla, ten fakt jako skvělý člověk. A já si myslím, že on taky nebude nic chtít. Takže tady prostě visí 500, kterou můžeme to někam. A to je dobrý. To se mi právě líbí, že bychom mu to jako nabídli a on si to stejně nevezme. Že vlastně pak se můžeme pobavit o tom, jak dál. Protože Karel je vlastně, on je tak slušný člověk, že to jako nepředpokládám. Já říkám, kdyby tato republika byla z takhle slušných lidí složená. Jako z nás. Ne, myslím, že to je Karel. Já jsem jediný jako sympatiku, ale neznám moc špatných lidí. Že třeba připadá, že já se potkávám v podstatě s docela příjemnýma lidma vlastně celý život. Ale to je, víš, co to je? To je aura. Jo? Ty prostě vyhledáváš lidi, kteří jsou ti jako blízký a nějakým způsobem je ovlivňuješ a oni jsou dobrý, ty seš dobrý, nepotkáváš se prostě s těma špatnýma. To prostě je něco úplně... Hele, já věřím, že jsou... Mně se zdá, že tam, nevím, to blbě nezmáčkol, tam něco kape trošku. No, tak slyším, ale nevím kde. No. Počkej. No, tak tam kape, no, ale normálně já jsem to Renatku prostě normálně připravil. To zblokovat. Tady, to mi asi nepomáhejte, to nemá cenu. To bude muset, já se budu muset někomu fakt zavolat a ono to ještě není moje, to půjčený, tak já to asi fakt nechci nějak... Tak v tom případě pro vás asi nemůžu nic udělat, tak hleda, že až doběhnu domů, takže bych vám někoho zavolala. Ne, já mám telefon normálně, tak já už jsem volal před chvilkou. Tak já tady vlastně spíš tak jako počkám a já mám ještě i co dělat. A tady tak... Neběháte pravidelně? No.
Často, jo. Já jsem spíš na ten vytrvalostní běh, než na sprinty, tak proto to mám vlastně, tady mi to připadá takový, jo, že mě to nebaví nějak repetitivně se pohybovat všeliky v jednom místě, takže mě spíš baví, jo, vidět, že třeba z domova to mám jakoby parkem a tak No já jsem taky spíš tady je to vlastně hrozně hezký, jak je to vedle té továrny, tak mně to vlastně připadá, že ono to tady kloubí takovou vlastně industriální nějakou krásu s tou přírodní. já jsem to nedokázala si vzpomenout slovo industriální, ale vlastně se to měla na mysli, to mi přišlo takhle, mně se hrozně líbí, je, ne, já mám vlastně svůj. Já jsem třeba vlastně viděl to... Jak je to industriální, ty továrny, zároveň strašně stydím. A zároveň už to prorůstají ty rostliny, takže to je taková hrozně hezká, já jsem říct syntéza, ale ono to je spíš symbioza. No symbioza by to byla, kdyby z toho oba něco měli. Ale... Možná, že mají. Jako v životě, že jo, jsou různé symbiozy, jsou... Ale většina vlastně, jak jsem jako tak pozoroval v životě, tak mně připadá, že většinou je spíš na tom parazitním momentu. Že vlastně někdo z toho něco má a druhý ne. Ne, ale třeba mě strašně fascinuje to čapí hnízdo. Jo. Já jsem se nikdy nevšimla. Na každém komíně je jedno. Tam jedno, tam. Já jsem vlastně, na mě to vždycky působilo jenom, že to je takový okousaný okraj toho komínu. A ona je to kolik máte dioptrii? Vidím strašně dobře do dálky. Jako fakt hrozně dobře. Já když jde třeba tramvaj, 18, tak já... Vystrozraký. Ne, pardon, to je hrozně milej. Ne, ale ono je to tak, že já třeba vidím do dálky hrozně dobře a já jsem taky byl spíš na ten 12-minutový běh, nebo ten jako ten delší, než právě ty krátké úseky. Stejně jak vy, no. No. Tak jo, já už si zase... Poběžím. Tak já se snad Mně to tady... zase připadá blbý vás tady nechávat v takovouhle situaci, kdy vám tady prostě kikslo auto a... A mi zase připadá tady blbý zůstávat bez vás. Jakože jste si ještě ani nemohl zvyknout na mě. A už se vám stýská. Já jsem teďka díval v televizi. Já jsem teďka mimo Prahu docela jako jezdil dlouho a jak jsou tam ty povodně teďka. Tak právě tam byl taková reportáž a protože jsme to nečekali, že prostě celá Vltava je prostě po 100 letech je to. No, ne, to je jedno, prostě říká se tomu 100letá voda. Je to, no ale to je právě ten chyták. To není 100 let. A on se na to člověk vůbec nemůže spoléhat. Oni třeba řeknou, že to je 100 let, ale teda 100letá voda řeknou, ale znamená to, je to 15 let. Třeba ono třeba 100 let za opice má taky, že není. No já jsem chtěl říct, že teda tam byla taková reportáž a že jedna paní, která pracuje ve stánku novinovým, odjel celý ten novinový stánek a odjelo to až na do Braníka. A tam to zůstalo tím betonem, jo. A teď ta paní říkala, ona se rozplakala nad těma novinami, jakože jí utekly ty všechny její noviny. Říkáte strašně roztomile, protože jo, že by někdy ráda, že voda vlastně, taky se nad tím dá přemýšlet jinak, jo, že ta voda zdestruovala, jo, podemlela celý ten stánek, vlastně ho úplně zničila a vy řeknete, on odjel ten stánek, takový,
je přece jenom i na nějaký takový jakoby tragický situace, což tohle to podle mě vlastně je. Já moc nechci ani. Takže Dobře to dokážete vlastně hezky nad tím přemýšlet, že to není úplně vlastně, jo, že i na té, když je něco hodně blbýho, tak stejně se tam najde trošičku něco dobrýho vlastně. Běháte vždycky takhle v 6 ráno? Hrozně brzo? No já pak právě manžel odchází na 8 a já vlastně mu vždycky asi tak v 7 jsem doma a on má rád teplý rohlíky a tak já vlastně vždycky, když já mám tady mám malou kapsičku, takhle nad tím bokem, tak tam mám, on to není vidět, právě to jsou taky malé kapsičky, jakoby dovnitř do těch legín, aby když běžím, tak aby mě to nevypadalo. A já jsem vlastně tam mám vždycky... Jak dlouho jste doma? roku. Fajn? Jo. Ne. To něco smrdí někde. Nebude to ta kupička? No jo, taky to cítím. Já jsem si do toho položil ten heber. Píše Karel, ale píše teda, že to je zvláštní. Co? To asi nebylo mě ta SMS-ka. On píše něco. Já nevím, jestli to můžu. Tak my se s Karlem známe. No ne, píše tam. A vy myslíte, že to je Možná pro vás? sranda? Možná pro tebe. Já myslíte, že to je sranda? Já to znám. Hele, je to legrace. Já doufám. Protože to se dá klidně hrát dál. Jestli na co? Ale pak to teda... Ne, To bude asi legrace. tak já To mu bude asi legrace, ne, to je... Já mu zavolám asi. To bude asi legrace. Já mu napíšu. Jde na to. Jde na to. Ty seš. Karle? Karel volal, to navíš právě. Jo? No, tak snad se dozvíme, jak to dopadlo potom v tom servisu, protože on říkal, že to nebude asi jenom pítý kolo. No, že si mi zdá, že tam má jako nějaký nabořený bufer, ale já nevím, jestli bude muset ještě vyměňovat prej takový to těsnění To nebere. u toho tlumiče. No jo, já nevím. Já si asi budu muset mrknout. Prosím, že to čet. Jo, jasně, na nebo. Ale vypustili my jsme ten boiler ve sklepě. Já mám strašný strach, jak mrzne, jestli jsme to tam vypustili. Já jsem osobně měl pocit, že jsem se jako přepínal tady. Jako...
zima.